nepřátelnou útěku. Zařízený. Jedeme dnes na Slovensko, Ukrajina, Turecko, pak lodi na Seychelles. Že píšou kontroverzní podnikatel Kraviec. Co je na mě asi tak kontroverzního? Je mi jedno, jakým způsobem nebo kde ho vyštouráte, ale udělejte to co nejdřív, živýho nebo mrtvýho. Když mi jde uchylnej, za tohle tě zabiju ti uchyláku, vole! Zabiju tě! Kácko! Já nejsem v podstatě nic jiného než obyčejná oběť státního systému. Terč politického spiknutí. Víte, co z toho bude? Kurva! Že nás to všechny nejspíš semele. No tak to tady rovnou zavřeme, ne? Pro ty, co mě neznají, jsem Lánský. Ten pitomec, co odmítl úplatek ve výši 3 milionů korun. Jenom 2 miliony? To jste měl říct dřív, nechal jsem to v autě. You can make millions on that. Who lives here before? A sort of Russian mafia member. Yeah, that's great. I like it. Máme tady problém, bráho. Jaký problém? No! Give me my stuff! No! So I'm able to put together a professional army of the best African soldiers. Vážni to! Na co čekáš? Jdi do pekla, Paule. Až po tobě, brácho. Dobrý den. I vy jste tady? Nazdar, Kevine. Gabino, pojď se pojď na mýho kluka. No. Podívej, to je dobrý, ne? Gangster K. Afričan. V kinech od 26. listopadu.